Výhlady! Prezident, John Bush. Americký magnát. John Bush. Jdeme si vyzvednout vašu malou hotičku, která patří nám. Thank you.
Pelo amor de Deus,
Počkej, Laďo, ešte ho neber. Perfektní, perfektní. To je takzvaný ticho před bouří. Tak požárem, kamarád, co to pěná, paši lekvěské, prají na ledové restaurace, posasíme hra, pivaké, hra, maracikná, čelo, rakné. Nesvachu, šukaj se od manga, pojede se asi tě po rozsmutné, po chybujeme, kdy někde měli. Ale, medela pěla ve světlo, loky puf, měla peskou zákaz a ty pěla, ale společně, ani teda, ani teda spolek. A tady na tom, kde jsou naše zelené, kde jsou zasypeny, na familii, jak se vám vyjde. A my jsme ke teky nevrhli do projevo, šukar. A tak ještě tam vybere. Půjde se na ně. Počkáme. Už se uzdali. Nádravo. Děcka na mě, pojďte se na mě pěkně, maminka taky.
Thank you.
Haji Vaneska. Haji Vaneska, Vanessa a Bin Laden. Thank you.
Ora gelenge su amin ala tepo babina, su amin ala tepo osina, hei kolatin ya çağıra. Jardin afume, kaj sako je, peski tepe si tepa, orta su sami. Teknika! Dobendika! Kota ki Maria bana! Ne more mi ustalo? A ti hodi, Romare, ti hodi! Ti plaće! Robert! Robert! Ja vim nje staviš, Robert! Medu menge, me je kar, dekina, a savoro, kaj tu men, avljar mire čas, hemira bora, hemira bora krača, kero probazina, a te po babu zunika. Avela ti avriki das, no to pankici propherne. Tak. Hušaj, ajci šaj. Amen za maši charakterne, kaj amen. Kola tigna čauraki, ande lako darot, kama ste po nikino mareso, inakše da... Kaj te, te pene amenge, jo, to su moje rodiče, a moja ikonešna rodina. Ano. Če to je isprav? Ti to Lenin. Lenin. Ne poprosi na vleki, ne se laki. Keci šaj, anda lako vilo, hendersko vilo, mora čora obdanina, anda laki pare kada deha, anda la na odmunkaha, anda la nikda šoha, na penalake djunga olav, aj na penalake bibakla, Čalike rála, kiemen, ďavka, saka, amera, peňa. Nebi žadina, saka, lekir, leso, lekir, a te bolo, peci, čive. Ani ako daro. Ty máš? Šaj. Tak, kde rem. Jek, tisíc, dva tisíce, 2200, 2400, 2600, 2800, 3000. Ďakujem. Ako kivo? Aka nam meka zvičina v Avri? Aka nam kivo? Aby naša vače uda sa sam kamarata, uda pe gana ašte uda? Avka. Čaha pale na... Rizo kivo, Avka. Fahmu i. Na duplom džaha pale. Na džaha pale. Na džaha pale. Džaha pale tu, džaha pale mi, džaha pale jam tu. A na džaha nič. Čuš, postupně džas kata, te ima penje rovni, tak te njas postupně, tak je postupně. Ale opaši o Janku. Kako je? O Janku, pa mi džazi ke dane, gaska postupně. Čaj, čaj, čaj. Víš tomu hlas? Kavka. Vobendíte toho ší. Hej, máte tu kavka? Káde to dík, káde to dík. Čo? Aké, ovo je to náša dětka? No já, no. Já mám kavka. Od Jamutro do Vladiskro. Jedna, dva, tři. Trinezera, děky nářezky. Ale žádka o Romantus. Zajeď ti o Romantus a bude babka. Trin. Babka Trin. Na také. No. A se nám nezlobí, je to na něho triko, musí jít přísadit. Ty dáš tebe pro něho, no. Volíte kama. Robert, ty by napříšel, Robert, tak já by šel pro tebe, volíte kama. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, Robert, pět! No, americký magnát! George Bush! Hej, nebu, moja... Mark,
Svakinja. Svakinja, Markita. Markita, zvanjem. Jedna, dva, tri. Svičite se. Svaki dobro, svaki dobro. No, a te tam se zijane. Raha! Simone! Jedna, dva, tři, čtyři! Janek, bratek, čtyři, čtyři! No, Dáša, paní, je starý. Irena, dcera. Irena. Nebesta. Jedna, dva tisíce, Irena. Děkujeme. Roman. Simone, ne spomaj se. Simone, ne se divaj. Simone! Tak ti do odtisí. Tak. A ještě jednou vám přeju, protože to je kmotr od moje nevěsty a moja nevěsta si ho drží jako svého otca i svou matku. A je rada, že je mezi náma a že nás vyprovodí veškeré věci. Děkuji ti. Kolik? 2800. Janek, 1000, 1500, 17, 18, 19, 2000. Jako vdovec slamený. 1000, 2, 3, 4, 5, jako tata. Já jako moje nevěstě i mojemu klukovi i ty nejmenší holce dodaru, aby měla vždycky navěky mezi nami radost a řekla si, jo, to je můj děda, to je můj stric, to je můj bratanec taky. Počítejte. Jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. 10 000 dala! Moc se jí jako i ten koš, jo? To jde do toho. Janku, tak si zpívat taky vtipný. Já mám nalivu. Vojto! Jednu štamperlu si, Vojto, můžeš dát, to ti povolím. Tak, Laďo! Tak, jdem. Já
jsem zvědavý, kdy vy budete mít tu svatbu. Vždycky, když jste vidíme, tak to slibujete. Já jdu na pijen. Nešklep se tam. Normálně. Na mě všichni. Dívej se. Dobrý, ne? Na mě. Na mě. Na mě. Na mě. Na mě. Na mě, počí, na mě se dívejte, na mě. Oh.
on ty vyhlásí tam to. Thank you.
Na mě? Na mě? Já se na vás nedívám. No, pojď se na mě. No, na ně. Jo, ona. Věcera? Věcera? Nebete se zrovna křečí. Ani. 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 Ani